Styrmana, dívej se. On je tady málo kdy, podívej se, ty vole. Dívej se. Ty vole, ten tomu bude dávat kouř. On tam normálně... Ty krávo, já se tam snažím k němu někdy vesrat. On je tady málo kdy, ty vole. To je za 250 000 letadlo, ty vole. Nějaký 50. rok, ty vole. To je nářez jako kráva, tohleto. Dívej se na to. A on tam má normálně ty barevný dymovnice, on letí a pouští. Dívej se. Ty vole, to je nářez. A to je borec, ty